Já tě zdravím, přeju ti krásný den a vítám tě tady u mě na kanále. Pojďme se podívat na berany a to na měsíc září, co máte v tu chvíli slyšet, co vám tam přichází, co se bude odehrávat, nebo co máte v tu chvíli slyšet. Tak, mně se tady ukazuje, že to září bude hlavně o nějaký vnitřní cestě. Nalezení vnitřní cesty, jo, jak kdyby byste se rozhodovali, jakou cestou jít, ale jak kdyby to září, tam vlastně si dáte odstup od toho všeho, od nějakého možná chaosu, nebo od něčeho, co už je na vás moc, nebo od osoby, která na vás tlačí. Jo, je tam něco, od čeho vy si potřebujete dát odstup a jak kdyby trošku na to se dívat jiným úhlem pohledu. A je to právě to, že to je ta vnitřní cesta, jo. Napojení se sami na sebe, co opravdu chci, co už ve svém životě nechci. Jo, to září bude takový, jak kdyby transformační proto. Teď už chci tady být sama za sebe a chci se cítit v pohodě a ne natlačený do něčeho. Jo, je to tady i jako taková vlastně sexuální energie, kdy se vám vlastně zvyšuje. A to díky tomu, že vlastně tady je ta těžkost, jo, kterou si dlouhodobě už teď procházíte. A zároveň tady je odpuštění. Vy si dovolíte konečně odstoupit od toho, odpustit jak sami sobě, tak ale i třeba té osobě nebo něčemu, od čeho právě jste dlouho v tom zůstávali. Jo? Proto ta vnitřní cesta byla klikatá, neviděli jste kam jít, protože vlastně jste nedokázali něco pustit, jo? Něčemu odpustit. A proto se vlastně tam jste byli zaseknutý a nevěděli jste, jak ven. Jo? A tady je, že už tu cestu ven nacházíte. Zároveň vy se tam naučíte rozlišovat, co chcete a co nechcete. Jo? A zároveň vidět věci jinak. Že možná, jak to vypadá, to vždycky nemusí tak rozhodně být. Je tady ukončení nějaké etapy a začátek nové etapy. Jaký vzkaz tady pro vás je, co máte teď slyšet, je, že ta příležitost přichází a zároveň dovolte si hledat ty znamení. Jo? Ať už je to intuitivní znamení, že vám chodí vlastně ta intuice, ta vaše duše, co vám říká, co máte udělat, jaký krok máte udělat a možná právě tam je i třeba strach z nějakého neznáma nebo z vystoupení komfortní zóny. Ale tady je, že ta příležitost toho, co vy chcete, vám tam přichází. Jednoznačně tomu řekněte ano, protože jenom tak se to uzdraví. Jo, to je právě to uzdravení, zotavení. V tom je ten odstup, v tom je to rozlišování, v tom je vlastně to odpouštění. Takže dovolit si to pustit a zotavit se. Pak to půjde samo. Jo, je tady, že vlastně potom do několika měsíců je tady jasná cesta. Jo, že to září je takový pro vás takový startovní můstek, kde ale potom to bude hezky kráčet výš a výš k tomu světlu, k té záři. Berani. Co ještě tady je pro vás? Je tady, abyste chmury hodili za hlavu, dovolili si právě vykročit a zároveň najděte cestu k hojnosti. Jo, tady jsou napsané peníze, ale to nemusí být jenom o penězích. Ta hojnost je právě v té vnitřní cestě, jakou vy si zvolíte. Ta hojnost může být jak v lásce, tak právě v práci, ve všemu, kam vy vlastně vysíláte tu energii, tak hoďte ty chmury za hlavu, protože ta hojnost k vám tam přijde. Ale je potřeba se jí otevřít, jo? Je tady přesně otevřít své srdce a očekávej zázrak. Protože opravdu, když máme otevřené srdce, vysíláme tu energii, tak ta energie, kterou my vysíláme, tak se nám zpětně vrací. A tady je to jasný úkaz pro vás, jo? Je tady buďte vděční za všechno, co máte. Ať už je to, že ráno vstanete, dáte si dobrou snídani, dobrou kávu a až po to velké, že vlastně máte rodinu, partnera a cokoliv. Jo, je tady uvědomění se té vděčnosti, protože kolikrát, když máme strach
udělat nějaký další krok, nebo jsme jako v takové fázi zoufalosti a že se nám nic nedaří, tak je právě čas se zastavit a říct si, za co všechno můžeme být vděční. Protože to nikdy není samozřejmost. Tak, pojďme tady si dát ještě vzkaz andělů. Jaký vzkaz tady pro vás mají vaši andělé? Tak, berani, je tady anděl naděje, že brzy se stane všechno, na co zrovna myslíš a na co se ptáš. A rozhodování, že tvojí svrchovanou výsadou je svoboda samostatného rozhodování. To je přesně o co tady říkám celou dobu. Je jen čistě na tobě, jak ty se rozhodneš vlastně vyjít, jo, co udělat. A že přesně na co ty myslíš a na co se ptáš, tak už se stane, už se to děje, už vlastně pomalučku ty krůčky k tomu děláš. Jo? Je tady anděl lehkosti, že i když máš třeba zrovna starosti, neber ten život tak tragicky. Tak jo, tak tohle je za mě vše proberany na měsíc září. Pokud byste chtěli osobní výklad, můžete se podívat na můj Instagram. Jsem tam jako Sabina Siria Skořupová, dávám tady dolů odkaz. Tam vlastně mám i vypsané recenze a ceník a vše. Takže se budu těšit a přeju vám krásný den.